Aktien wollen wir was machen. Padáme 3, 2, 1, 0. To. Až to vyhodí prostě, tak padáme, až nám to všechny vyhodí. A nebo teď, a jo, ono nás to už vidělo. A padáme to nefunguje, jak je to možné, Krista, že mi to nefunguje? Ale já tě vidím, že mluvíš. Do hry. A to jak? Vím, že tě vidím. Teď mluvíš. A slyším tě aj dvakrát, tak zdrž radši hubu v té hře. Jako, jo, jako, radši drž hubu ve hře, jo, jo, jako. A Kubo, Kubo, jako, Kubo, počkej, pojď na to, ne, ten to Discord mě, už. Sosnouka. Vývala snouka. A jo, tady je jeden squad, co to je. Ale jenom vypadáme na bejsku. Já jsem viděl jenom jeden squad. Kuba. Kuba. Hello. Kuba. Proč jsi zase připojil ten kit? Kuba, kde jsi? No, já jsem troll. Mhm. Jako really shit. Ale jestli chceš cest... Co? Vedle mě něco spadlo. Dneska? Ale pohoda, se nalutíme a jedem tam. Jestli chceš ten očot ze včerejška, jak se mi povedlo mazi ho trošku obrat. Tak ho mám. Ještě ho moc nevím vystřihnout. Kalani, mám tu typečka. Nejseš jediný. Však prým, nechusek, on uteká, dávaj ty... Berte, a jo, ty jsi před náma, za náma až. Ale chytro, chytro. Nemá úpa. My nemáme zbraně. Bez... Tak jeď, toho zajebá, ty whisky. Free kill prostě. Já jedu. Ještě to zajebá. Prostě choj napriamo ku mne. Já jedu k tobě, no. Choj napriamo ku mne a... What the fuck? Funguj, evropský server. Počkej, musím to nakopit, lebo ho nevidím. Uchyl. Kde? Jo, tuto to napravo od teba. Alebo od teba. Tuto je pri strome. Jaký? Tuto hned do... Jak sú tieto dva, tak hned doproti. Či za ním je. Ty kurno. Kde je? Uuuu, to je. Toto je, poďo. Poďo, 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 toto. Ďakujem. Bo niekto dostal damage, ak sa... A kurva, jedem! Nice. Druhej tak. Jedem! Je tam osmičku a karku, hoši. Co? No a tak to je čtyřko, je to do prdela. Ideme ho prejsť? Mám čtyřko. Tam naľavo, napravo od nás, no dobre, tak nie. Aj kurva! Máte už nejaké zbrane? Jo, a káčka, jest. Jo, M-ku a... Nejakú. A kurva! M-ku a karku. Jako lidi, aj mohol by si trošku hlasnejš? Lepší M-ku a karku. Kdo? Mám tady skarve, jestli chcete. Jo, chcem, já chcem. Juchil! Dávaj! A už letí granát. A kurva! Hovado! Ty vole, vy máte heltu, jak to je. Tak mi to urobalo sluchátka. Co jste si to udělali? Já nevím, já se přijížděl toho zmrda a nemohl jsem ho trefit, tak jsem ho za umpo, on mi tam vlez, nebo. Co mu taky trošku dá. Nahejtoval. Hele, jestli chceš, mám tady vedle sebe hned dvě SKS. Nechci to. To vedle mě, vole. Kuba, kde jsi? SKS je na ní. Jo, ale chceš pěstí. Hele, umpa. Jo, na... Suce je jedno, UMPčko. Nemám. Teď jsem našel. Teď jsem našel hlavu. A jo, to je. Chci někdo mimi? Chci někdo mimi? A jo, tady je mimi u mě. Máš říct jiný, ale. U mě je mimi. Mimi, no, kde jsi? Dneska je to? Ukáž? Bobě, tady máš mimi. To je lepší. Yeah! Extended Megan. Bude tam mít brkovnice a vyručit tě. Nevěř.
Já mám karku a M-ku, proč bych ho máš tam bandaže aspoň nějaké? Jsi posranej troll. Čekaj, ty nemáš, nic nemáš nějaké bandaže. Ne, mám jenom jedný peníkary. Chceš pěstí? Já jsem se chtěl taky zeptat. Kde ty to je, na prvom či na druhém poschodí? Hej, ale mají potřebu, Baťo! Dola. Dole u mě. Jenom já tady mám asi 3000 milionů, vole, nábojů, vole, do UMPčka, vole, do MK. A já to nemůžu vzít! Vidím, vidím, však dvojku lutí. Kde to najdeš? Ah! Už jsem našel i first aid. Něco nahýloval. Říká si vezmu těch 30 nábojů, když je necháš. Jakých? Já potřebuji. Baťo, kurva drát! Hej, mám pro někoho lumič na SMGčku, jestli chce. Mám extended pocket. Já jsem mi tam házel extended k tomu. Kde se rutit? Na spodu hovoríš, že to je? Pohni. Aha. Tady je kouk, no, hned u mě. To. Flashider, ten se strčte do prdele. Já mám umpa a... Co máš za druhou zbraň? No. Já mu naházat tyč. Sračky, first aid, lumič, jasný. Painkillery. Sračky, jo. Ty kurva. Tak a pojď jeden pryč, necháme je tady. Máš pravou cenu zóny, to je to celý barak. Na suce MK, kdyby někdo chtěl. Ano. Jaká? Ta špatná. Ty to špatná, to nechceš. 16. A jo. Hej, pojďte, jedem. Pokud mám 100 sedmičkových nábojů, vymením. Za nějaké... No já mám 100 sedmičkových nábojů. Já mám... 150... By zajímalo, kam se dá to sedmičkových, takže já nepotřebuji. Já bych Já mám tady, pojďte. Apologize, pojď. Já bych si chce být nahitován, tak ať je nahitován. Nějaký lepší skloub. Já bych potřeboval životy, vole. Ty jsi dostal tlumič. Kompenzátor. Já mám čtyřkovou skloupu, nic víc. No a to mám i já. Kompenzátor mám na snipu. Jo, tak ho dej potom SK-ovi, bo on si to může dát na mimino. Já mám kompenzátor. Mám. A to a, potom kurva! Tady... Máš, a jo. Čo to zrobíš, Kubo? Točil jsem buginu. Nevím, či napravo nešla ona bugina. Drift, bro. Nevím. Já nevidím. Bacha na ten most. Bacha, nevykupuj, jo. Ale jedou přede mnou dva, dvě auta, jo. Budete... Ne, jsem. Krypneme most? Jo. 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 No, to je to, že někdo nevím. Stoj, stoj, toho zaparkuj, a... Poté, my... Už jedu. To je jeden drop. Ještě tam něco je. Ještě jeden. Jde. U čeho je? Je zase u toho. To je easy loot? Nice. Dejte mi něco. Jo. To on ještě čurák přejede. Extended quick draw do snipy tady a AK. No, teraz nevím, či si mám nehat umpa alebo 416. Hej, my... No já potřebuji třeba životy. O, jeden. Jo, co si pojď zebrat 416 alebo krhovca. Mají něco na umpa? Ježi, jde. Jde to, co ti má to na ty vole? Nevidím. Já mám, já něco. Tady u mě. Ale to nic nemá. Nějaký náboj má. Vemte auto a jdem, zóna. Jo? Já bych som potřeboval... Jo, jde, zóna. To už máte vyvučené? Jo, jo. Jo. Tak zase cení za Kubou rychle.
Pavel. Ne, on je to rychlejší, jde děmko. Jsme si to domluvili. Za to tě platím, no. Zóno blba. Zebral jsem. Ne, bandáže jsem normálně nebral. Ano, to jsem bral všechno, co jsem našel. Protože jediný dva, co jsem našel předtím, tak to jsem tam tobě. Ale vyměním healy za jednu čtyřskou skoupu. Dobre, já ti dám first date tu jeden pokal, chceš. Já mám čtyřsku. Vy máš first ticketu, ty vole. Čo? Vy máš first ticketu, ty hovado. Dva. A pět bandaží. A je to ten... Já jich mám asi 4 nebo 8. Já už ani nevím kolik. Ale dáš mi tu onu na... Ne, tak já mám jenom dva, WTF. A jo, mami. Dobre, chcete někdo sedmičkový náboj? Počkáme na zónu. Jo, da... Ne, mám jich hodně. Vyhněte se, čekejte na zónu. Dvě zóna. Jeden... Dobre, jeden do zóny. Hej, pojď a po. Pojedem spolu. A máte deviatkový náboj někdo? Jo, já mám jenom 80 ránů. Máš tady tu čtyřku. Jo. Devítkový ne. Mám fluš. Pojďte na kopec nahoru. Tam ve čtyřech držíme. Tak kurva, to je tohle. Mám osmičkový skoup. To otočím. Jo. Ty máš osmičku? Jo, Karku, se čtyřkou. Vete, mám extended speed. Jo, čtyřku za osmičku. A AR-ko, pokiaľ budete chceť. Já bych potřeboval Vatican Grip, osmičku. Ne, nepotřebuji. Koho? Gripus! Já mám Vertical. Ule! Já ho mám na svence, aj Tactical. Stop. Doľava, choj, Kristo. A já vím, já tam to nevyjedu. Ale s takým dobrým prístupom rozhodne nie. Tak kurva, dobre. It's the Pavlo! No vidí. A chcip mi otor. Brrrr. Ne, šel mi benzín. Kde tu sme? Ne, já mi došel benzín. Pohoda, my to vyjedeme úplně krásně. My máme ještě 8 minut. Pojď, já dělám tu čtyřku. Vy židi? Děkuji. Jude, lade? Třeba ten jako devítky? Co ty, Jude? Kam máš na výšli, kde jich nechceš, tak já si jich vezmem. Já vím, mě je trošku hodil. Devítky. Pět máš. A sedmičky jich potřeboval. Bacha na záda. Sedmičky nemám. Sedmičky? Ej, pojď sám, já ti nějaký hodím. Ale proč ty strašně lidi umírá na zemno, ty vole, poslední dobu? Ty zoberte, jak chcete. Zase to? To všecko. Ale na 250 se tam jezdí auto po poli. Kolik wow. Koliko máte energetiáků a takých věcí? Jeden. A jo, tamhle. A dáš mi nějaký 6 energetiáků, jeden kvantelery. Jo. Do toho šutí. A ti dám painkillery, když ke mně přijdeš. Kde jsi? Pojď už sem, jsou tam lidi. Pojď sem a po. Nebo SK tady. Jsem oddělen jako vždy. Jsou pod náma. Dík. Tak má ran vole do M-ky vole. Mám se stále bojovky. Počkej. Je to po nás střelovo. A nevím odkud. Ne, z angáru nebo tak. Někdo ho hitnul. Ne, tam to není. What? Karka. Co? Ale já hlavně nevidím bodku. Jo, už vidím, zvedni mě. Zlevo. No, jako kdyby zleva, no, to jsou baráky. On tam týpek nejspíš leží, pokud vidím dobře. Hej, já nemůžu lehnout. Odkill. Tady je to blbý, tady jsme smutli. Ne, od vody! Oni jsou až u mostu tam, no, jak je taková ta sběrnice na vodu, tak tam jsou týpci. Jo. Jo, jsou tam, ale... A vypadá to, že oni na nás nestřílí. Ale jsou tam týpci. Ne, oni po nás nešutili.
A nemám. To je zlava. To je ne. Tam od nějak... Někde od tam, těch... Jak kebyže od nemocnice. Od těch tří hangárů. Není to Harry, vole, nebo něco takovýho. Ty tři hangáry to vedle mě, vole. Tohle. Ale mi to je z hangáru, někde od mostu. Ne, já jsem kvůli ty... Hele, u Harryho? Mimo na NVčku. Já jsem jeden... Jo, jeden NVčku. Jste Harry. Já tam jsem ho vítal. Taková ta malá věžička. Jste Harry, kurva, ta jako tady. Jo, aha, tam běží aj pár lidí, no. A kurva! No. Takže tam jsou, jo? A bacha záda. No ale pojďte spíš se dívat teďko na tu zónu ze zadu. Protože... Oni budou utíkat, takže to jsou easy killy, že jo? A ty potom můžeme obejít tady dole. A teďko už bych nebral ani to záky, jsem nějaký přesně, musím mít osmičku na čtyřky aspoň, ty vole, kurvy. Ne. Just... Oh. To mají nahraných hodin, jak si by měl tamhle u vás tyhle zaparkovaný. A podle mě to střílí jenom jeden. Na stopice. Při domoch? Ečko. Bčko? Dole, ty back. To jo, neuvidíš. Podle ty back. Zase přes Ečko vyšel. Pro mě S. Nic. Vidíš. Jo, my musíme z kopce, do píči. U mne někdo šutí. Jo, týpek na Ečku. Jo, z boku úplně, no. Aaaa, já vidím přes stromy, no. No, to bylo, to je neurčitě. Že si hovoril, že čo utekal. Kolko jich utekalo dvaja cestu? Jo, nic. Jo, viděl tady je jednoho, tam na Ečku za stromom. Mezi stromom běhá. Jo, tak, ty vole, tak studej. Však kde jsi? Tu? Já nevím, na Ečku se prvá, Ečko, jak tam jsem jinde. Od horu pod tie, pri tie stromy. Jo, týpek valí do kopta. Ja idem. Dva... Á, je tu týpek pri mne. Ty vole. Nechám, daj ho dole, tu je hned predo mnou. No však, ale to mi ne... No. Má low healthy, ja. To mi prd pomôže, poď, vieš? Poď, Keňa, poď dolu, skoč dolu. Mám ho. Ale těm dvou... Ne. Tam to je jeden? Nice, já jsem odtrhl. Stůj. Tu ten padnul hned. Má jednu nechali jste mu helmu? No, to asi. Jo, má helmu. Já nemám žádnou, že jo? Jak má... Jebal. Já potřebuji aspoň tu jedničku. Umpa je úplně... A kurva, jo, tady má tlumíš na snipě. Tamhle, vole. Ale tam... Kde jste ho zajebnul? Kde jste ho zajebnul? Jo, pohoda. Pohoda. Ty se neumí trefit. Pohoda, střílí po tobě jak ležíš. No, bráníme lineu, alebo? No, půjdem trošku do kryptě. A pojďte... Ale tak ať... Ne, tam, ať nám tam nevidí zase ti smrdí s těma kartami. Ty živo ty. Já taky, jo. Mám spoustu bandáži. Vylučili jste hned tomu nějaké... Pojďte dolů, musíme jít dolů. Já toho sráče, co tě sundá, tak jsme vzal. Já vlastně vzal jenom vest, jenom helmu. Ty pičo, v reálu by se vzal tady tak rozsekal. Já jsem si jenom helmu a budu se šel do řití. Bacha, len. Jo, zase zóna, vole, že by se z toho posral. Dobrý, tady se v zóně, takže pohoda. Piče! Tady jsme krytí stromama celkem dobře. Však to zada si nikdo nepůjde. Jenom ti nad náma mě vserou. Oni to budou muset si tu hodit. Bude, že tam byla ta kérka s tlumičem. Oni však se to... Zajedno tady vedle dvou stromů. Čo, tady je moc karajku. To mám, I'm na sere. To je jenom... To je jak válka gengů, ty vole. Ale kdo má ty bandáže aspoň? Já mám postavy. No mi by se aspoň hodilo 10. Já jsem... Já tím můžu dát 5 bandáží. Já mám 25. Auto.
Já aspoň desítku. Už do 5 maximálně, já mám jenom 5. Vachat ti nahoře. Schovejte se co nejrychle. Abych možná obsesil no, obsadit tady nějaký ten barát. Já přijďte zas. Budem to zatím tady, lehni se pod strom, moje tě nevidí. A jo, já jsem se jenom šel do pozice. Čekejte zatím tady, Kubo, jivu si. Aha, teď mi... Co pak? Kde jsou ty kochoti? Co? Možná to zle, vzali zpravo. Kde? Ne, spíš zleva. Nevidím. Jo, zleva, za vama. Jo, už vidím. Kde? Čísla? No, málo uhelky. Na jedničku. Jeden jednok. Za vama. Dva. Šedesátka, strom. A jeden je v zóně. Byli dva. Kamen, dotahy ty. Tady, tady kamen, kamen před nama. No ještě je tady u toho stromu. Nok. Piče, zase namrdel. Tu máte nice. Oné bandáže kokotiny. Hej, já mám 40 bandáží, jo, asi prdel. Karka tu je. Mají zahazovat 20 bandáží, vole. Ty bych měl Tommy Gun, uši. On mě čmají znovu tu pentkiller. Má bandáže a 5 sedmičku, jiná pětku. Já mám tu... A mám ty z jeho, ne. Já radši zónu, ne, karku ne. Pojďte, zóna, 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 zóna. To taky. Ta zóna jsou ryby. Ne karku, ale zónu. Jdeme na... No mě taky, že musí jít někam, kde jsou tady ty klečky. Píš do těch kopečků. M24. Ty vole AVM-ko, nebo M24? Ale běhej trošku, vole, blbě, vole. Teda AVM-ko, vole, to ještě. Žlutej. Šel jsem rovno a netrafil ma, chápš to? Ale, hele, není na AVčku týpek nahoře? Nevidím. Ne, to je trik. No, že to vypadá, ty vole, strašně. To vidíme jenom stromy. To je AVM-ko, vole. To vidíme jenom vršky. Něco po mě střelilo, hoši. To AVM-ko po mě střelilo. Mě křivě jak kokot, vole. Zase. No. Ale stejně nechcem, vole, aby nás to mrdlo. Takže i když nás to trpí do nohy, tak nám to vezme docela kurva dál z životu. Ale na nohu třeba i. Tak by mám pocit, že tě to vezme tři čtvrtě, ne, zabije tě. Hele, pus, vol. Pojďte tak... Jo, před námi je druhý. Ale ten, tam vzadu je ještě trošku zaděj s novej úplně. A tenhle bude vybraný. A mezi, na vestu je úplně novej. Ten nejnovější. Ale za kým víme tady. B28, vedle nemocnice, trochu doleva zajet kurzorem. Jo, že musím si dávat bacha teda zóny. Z George. Tady máš, vole, šutry. A trávu, takže. Lehni si a modli se. Však ideme fajtiť, ne? No zatia? No, no. No, ináč to aj ja by som ako najrl. Ty čo, tady si mi hřešuje hvora? Ježiši mar. Jako real shit. Kde? Giorgio Paul. Jestli ještě... Ja si myslím, že bude niekto... Čisto AVM-ko budeme. Ty vole, ale díť na nás, jestli to AVM-ko vystřel, tak 6 stran, vole. Je. Hele, jeden na N-ku. Jde. Jo, je to AVM-ko. Ty pičo. Kde? Už by mě neměl vidět. Pojď ale za to. Na N-ku, ne, co to bylo. Na Nordu by měl být. Ale to je něco jinýho. AVM-ko by tě kroklo. Čo? Ale mal... Pičo, vidím, vole, nějaký debila na N-ku. Zastaví se a mrd, vole, AVM-ko. Je, že má... No nič, pomeň preč, tady... lebo to nemá... No, nice, tady je pro nás second dobrý spot. Proč je AVM, kurva? To musíme vyhlednout nejak takticky. Jilni do seba, pojďte za mnou. Ty vole, zleva ještě. No, zleva těž. Nič. Jako chtělo by to za... Prostě baka, na baka frajera vzít budovu a srat na to. Pojďte za mnou. Jo, tady ten no. Jo, pojďte za mnou.
Zakempíme ve vršku. Sice za chvíli budeme muset jít, ale nemusíme jít tak daleko, takže tady můžeme chvíli počkat. Do těho vršku tam to máme krytý, ale první se můžete, jestli tady není třeba nějaký A. Mám 20 bandáží a F first, ty vole. Tady nic není. Tak to máš. Já mám jeden medikit a jednu bandáž. Vyčka, tady nic. Nemáte Red Bull navíc někdo? Něco? Ne. Myslíš? Možná tady je to, tady je ale zóna. Ale já bych radši do bára! Kde, kde, kde? Jo, no. Ne, ne, to AVMko. Já už si to uvidím. Jo, mám ho. Ne, nevím. Na... Někde v baráku. V baráku hore. A taky no. Má giličko. Kurva. Má giličko a je v baráku, idiot. Dva, SKS, skoj se. Na N-ku, za barákem, červený. Na čistě. Tak dostal hit s tím SKSem, oba chata AVMko. Na 15 je, další. Ta AVMko dostalo hit. Nechcete vzít ten barák, volové? Jsou tam dva. Jak je to? No. Nem. Spíš někam, jo, jak je to žrutá, no. Bacha, tady je týpek. Záda. Koho máme běží. Zóny? Dva, dva, dva. Jo. Ze zóny. Rychle barák. Nice, je dole. Někdo ho sundal, nevím kdo. Bacha, jsou tu týpci. Kde? Ty jsi fakt, vole, umřel na zóno. Jsem idiot, ne, nejítli mě, jsem idiot, moje chyba. Co? Pojďte do toho baráku. Jo, no. A po jak se tam dostal? No nemůžu, tam jestli čumí to SKS kousek ode mě. Já ho nevidím. To AVM. Je v tom jistom baráku, jak predtým? Nevidím. No, vidím. Kde, kde? Ne, je venku. Na 30 se, to je malá má giličko. Střílí po mně SKSem. Vedle ho a... Tam jo. Nějak 30 se ale, ale to já vím, komu si vole dojít vole náboje. Jaký bys ho našutíš? No, no. Hej, bacha, tady je dáčio. A my potřebujeme do zóny. Jdem. Pojď, hezka. Tam. Zbyl ty. Pojď, hezka, my už jdem. Jo, jo. Tu ten ne, tady ten před námi. Tady ten. Co já jdu? No, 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 tady je týpek. Víš čo, benzínové. Zbyl. Já jsem viděl týpka. A bacha na to giličko, on má strašnou výhodu teoreticky. A ten jeho kamarád je úplně kokot, má jednu. Ty piče, takovou lezónu jsem, hoj, musím ještě. On má před námi hned. Máš jo? Ty giličkom bol. Vidím, přebíhalo. No. Jo, tak to je aj AVM, takže bacha. Ne, nebudem hantit. Jo, někdo je. Píče odkaz střelal. Dopok. Já mám tu v dome, já mám v dome typka. Mám střílí hodně lidí. No, před tebou. Dram. Máte ho? Vytranty, čo, kde si bol? Zvení ho. Nečekoval spodek, alebo Kyle tam přišel. Ale na já jsem byl na rozdíl od vás venku a tam viděl jsem, jestli je někdo venku a nemůžu být s váma v baráku. Má healy, ten debil. Má ne, nice. Okay. Ty vole, já jsem nezachnul osmičkovou helmu, lol. Máš nějakou trojku, máš nějakou trojku. Trojkovou. Bereš osmičkovou helmu. Kubo, nemáš vestu. Vidím. A jo, mě rozmrdal vestu. Někdo tady střílí, zalesta. Nánku. Odkud? No nevím prostě kde. Jo, tady byl jeden. Křovák před nám na Nánku. Vlevo je, ale bacha. Tady někdo pověří, tam máš na nebo smouky. Jo, někdo jde. Jo, už ho vidím, tamhle venku. Hele, na Nánku je pořád ten křovák tuto plotu, jo?
Jo, kamený ho. Tiko, tiko, tiko. Nebo byl. U plotu. Bako. Před námi je 300. S tou karkou nejspíš za chvilku běží. Do piči, on má ještě zónu. Běží. Čekám, karku má. No, ještě jeden. Kde tam? Bra, na tebou SKSko. SKSko na tebou. Na tebou okno. Kde? Jo. Jedle. Bacha, vole. Piči. Jo. Hej, to giličko, bacha. Napravo je. To musíš dát, pojď, jdu tam, nej. Napravo! Píče, já jsem pozera... Bože. Jako real? Ne. 7 kilo 180 oných bodov? Já mě ho vole 3 kily, vole. Ale prečo máme 100... Co by u mě dělali? No, tak mi kouřili. Dýmku. Mír. Mou dýmku míru kouří každý rád.